Chtěli jste si někdy vytvořit svoji vlastní hračku? No, já moc ne, já jsem na to byl moc vždycky línej. Okay. Ale pokud jo, tak určitě dokoukej tohoto videjko až do konce, protože budu dělat ty nejdivnější hračky, co jsi kdy viděl. Čau, jsem Šverika a dneska lidi společně si budeme stavit svoje vlastní hračky, svý vlastní plyšáky, všechno možný. Osobně jsem fakt docela dost zvědavý, jak ty hračky budou vypadat, protože já už to potom vidím, že to bude to nejbizarnější, co jste když o tě viděli. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě lidi like, jako vždycky. Nezapomeň hodit i odběr, protože YouTube zase maže odběry, tak si když tak zkontroluj, jestli ho tam dole máš. Samozřejmě zanech i zvoneček a jdem se o to vrhnout. Takže hned na začátek si tady můžeme vybrat mezi nějakýma určitýma formama, co si jako vlastně budeme chtít udělat. Jako musím říct, těch formiček na nějaký ty plyšáky je tady fakt strašně moc a vidím to teda asi na to, že. Počkej, oni se furt opakujou, VTF. Vidím to možná na to, že na začátek si samozřejmě uděláme asi Hoogie Woogieho, jo? Prostě jako ten klasický Hoogie Woogie. Uvidíme, jak to dopadne. No a teď jsem reálně zvědavý, co teda v tuto chvíli bychom teda měli dělat. Dokonce takhle tady můžu dávat nějaký jakoby, oh, jakože, jako bude mít strukturu. Oh, tak a to je dobrý. Počkej, jestli to má být Hoogie Woogie, tak mu nechám asi tohle. Samozřejmě musíme udělat i nějaký teda asi postřik, nebo počkej, co tam budeme dávat ještě dál. Ještě možná máme dávat nějaký jakhle jiný struktury, no tak já vám všech to necháme asi, nebo ne, počkej, nebo dám tohle. To se k němu celkem hodí. Dobře, takže takhle to necháme. Awesome, parádička. Teď ale potřebujeme samozřejmě ho naplnit, takže hold to inflate, jasně. Jo, počkej, my ho naplňujeme a smíme být samozřejmě úplně totálně přeplněný, aby to byl ten největší ideál. Amazing, paráda. A co tu máme teď? Teďko máme teda dát samozřejmě nějakou tu barvu, takže pojďme dát prostě samozřejmě klasickou modrou barvu, protože chceme mít prostě klasickýho Hoogie Woogieho a nechceme mít nějakou prostě úplně totální slátaninu. Jo, počkej, já dám trošičku větší tenhle ten rozptyl, ať samozřejmě je to teda daleko rychlejc a vidíte sami, prostě jo, hele, Hoogie Woogie už je krásně nasprejovaný a myslím si, že v tuto chvíli to asi jako takhle stačí, takže takhle to necháme a je to cool. Ok, teďka mu budem dokonce dávat nějaký věci na sebe a abych se přiznal, já vůbec nevím, co všechno tam teda má být, takže bych to viděl asi nejspíš samozřejmě na pusu, jo, prostě klasická pusa. Ta je jasná. Nevím, jestli to mělo klobouček, ale řekl bych, že asi ne, protože když. Aha, to klobouku už jde pryč. Tak nic, no, tak to jsem podělal, ale vím, že samozřejmě potřebujeme i nějaký ty divoký oči, jo, nějaký tyhle ty temné oči. A počkej, ještě neměl náhodou tohleto? Jo, to myslím, že měl. A to je asi všechno, ne? Kdyby tam nebyl ten klobouk, tak je to ideální Hoogie Woogie, že já jsem fakt naprostý demen, dal jsem tam mu tohleto. Počkej, můžu dát i nějakou hvězdičku, ne, ještě to ne, to se vůbec nehodí. No ne, jakož chci udělat prostě pravýho Hoogie Woogieho, tak takhle to necháme. Škoda toho klobouku, ale jinak hračka je hotová. A teď by bylo nejhorší, kdyby ta hračka instantně po mně vystartovala a chtěla mě zabít. To by bylo fakt jako hodně špatný. Bajovej, tu hračku si můžeme nechat, anebo ji můžeme prodat. Takže já bych to spíš viděl na to, že tu hračku prodáme. Třeba za to získáme nějaký jako prachy. Haha, týpek tam najednou řeči nabízí $49 za to, jo. Tak skipneme to. Oh, $967. Oh, jo, tak to prodám. Jo, kámo, $967, to je nejvíc, co jsem zatím jako viděl. A nevím, trošku bych se obával toho, že bych asi tolik víc jako už nedostal. Pojďme se vrhnout teda na nějakou další hračku. Máme tady samozřejmě Freddyho, takže uděláme si Freddyho Fazbeara. To bude docela dost zajímavý, já bych jim to viděl, že asi u Freddyho tam necháme asi tohleto, prostě takovou tu klasickou, no, složeninu, rozumíme se. Takže jeho musíme nějak naplnit, takže Freddy nějak tě pořádně naplníme. Možná bych to udělal toho Freddyho, že ho trošičku přeplníme, jo, vidíte, aby byl prostě takový ten navalchovaný medvídek. Jo, prostě to je asi super. A teďko samozřejmě musím dát nějakou tu barvu. No samozřejmě Freddy je hnědej, takže u Freddyho to je taková ta jednoznačná jako věc, že nemusíme ani nad tím jako přemýšlet, prostě musí být hnědej, jo. Vypadá to, že Freddy je kompletně teda namalovaný, nebo nasprejovaný, to je spíš to správné slovo. A teď už ho můžeme jenom krásně doladit. Takže Freddy má samozřejmě klobouček, logicky. Samozřejmě i má takovouhle pusu a potom tady máme samozřejmě nějaký ty oči, ale jenom přemýšlím, počkej, ještě to tomu tady samozřejmě dáme. Já nám přemýšlím, jaký oči, tyhle ty? No tyhle ty oči jsou fakt dost divný, kámo. Tyhle ty oči teda vůbec. Jo, tyhle ty jsou lepší. Takže za mě asi ideál, ale podle mě jako hotovýho Freddyho, nebo vejď, já ještě zkusím dát tyhle ty oči. Ne, no tak ty jsou fakt divný, kámo. Takže to dáme radši tyhle ty oči, protože ty jsou úplně takový ten ideál. A vlastně Freddy je vyřešený. Zase nějaký ty samolepky, tak já nevím, možná mu dáme samolepku takhle sem, aby se neřeklo. Protože, jako když už to tady takhle nabízej,
tak to tam hodím, jo, aby třeba získáme více peněz, jo, pojďme to tradenout, pojďme vydělat prachy a doufám, že Freddy potom někoho doma zapíchne, co? Ale ženská mi nabízí 1401 s Kyprem, 685, 254, aha, tak nic, no, tak Freddy je teda v naší kolekci a teď se bojím, aby zapíchnul mě. Dobrá, tak pojďme teda dál, takže to bychom měli vyřešený, koukám, že teďko tady si můžeme dokonce udělat i Pikachua, takže na to jsem fakt hodně zvědavej. U Pikachua bych to asi viděl, no, ty kráso, asi třeba na tuhletu, já nevím, můžeme to zkusit, uvidíme, jak bude vypadat, myslím si, že Pikachu asi s tím vypadat jako dobře nebude, ale u tohohle jako nikdy nevíš, hele. Takže pořádně Pikachua musíme takhle přihustit, paráda. A co teď? Musíme ho teda samozřejmě nasprejovat, takže vezmeme spray, uděláme teda z něho krásného žlutého Pikachua, teda ne, že ne, to co jsem mu teda dal na sebe, tak teda vůbec se k Pikachuovi teda vůbec nehodí. To je úplně jako zmršenina, jo, to se teda sám za sebe stydím, že jsem něco takového takhle dal na Pikachua, no, to Pikachu by měl něco takového mít na sobě, no. Škoda, že to nemůžeme ještě změnit, jo, kdyby to šlo změnit, tak bych to instantně udělal, je to fakt celkem škoda, no. Takže nevadí, hele, máme takhle hotovo, Pikachu má na sobě samozřejmě tohle ten úsměv a to je asi všechno, i když koukám nějaký ty oči, jo, ty budou takovýhle, no, to je ale všechno, já víc mu dát nemůžu, víc těch věcí tady nemám. No a co dáme k Pikachuovi, nějaký ty blesky, pomůžu jsme dát takhle a bude to Harry Potter Pikachu, Harry Potter Pikachu, kámo, nejvíc, dobrý, tak Harry Potter Pikachu samozřejmě prodáme, doufám, že za něj získám co nejvíc peněz, hele, 1300, jo, accept. Kámo, už to úplně vidím, že nikdo víc by mi na to nedal, prostě, takže beru 1350 ideál. Dobré, ale tak ještě tady máme samozřejmě jednu formičku, vypadá to jako nějaký, no, vy víte, co to sakra je, nebudu to říkat. A jinak žádný další jiný formy tady teda jako na nějaký další plišáky nejsou, takže pojďme udělat teda tohle a potom bychom mohli zkusit úplně totálně nějaký největší bizár tady udělat, což si myslím, že bude asi jako nejvíc vtipný. To jsem celkem zvědavý, co potom jako budeme schopný udělat. No pojďme tady samozřejmě toto nafouknout, kámo. Kámo, to je úplně nafouklý. Ježišmarja, to je fakt šílený, že se takovýhle prostě dávají takhle sem do takovýhle her, ale dobře, no, řečit to jak nebudu. Takže pojďme samozřejmě nastříkat. A počkej, tento kat má docela jako hezkou tu podobu pod tou barvou. To se mi celkem líbí. To bychom když tak potom mohli použít do toho dalšího, akorát tam vlastně budou chtít spíš dělat co největší bizarnosti, takže tam se to spíš asi hodit nebude. Ale vidíte sami, vypadá to takhle velmi dobře, to se mi fakt jako líbí. A možná i k tomu Pikachu by se by to celkem hodilo. Dobrý, takže tohle bychom měli a pojďme se o toho vrhnout. No tak samozřejmě správný hovno by mělo mít prostě klasickou nějakou jakhle korunku. Uděláme královské hovno. Ježiš, máte divný. Uděláme mu nějaký hezký úsměv. Prostě takhle to je klasika, úsměv u takovýhle hovna a samozřejmě tyhle ty oči. Ano, nádhera. Máme krásný emoji prostě tohohle hovna. Ježiš, to je fakt divný. No dobře, takhle to necháme. Máme královské hovno a můžeme mu dát samozřejmě jakože, aby měl i nos. Ježišmarja, to je fakt divný. A ty oči jsou šíleně obří, kámo. Pojďme to prodat. Schválně, kolik za to dostaneme? Tohle jsem fakt strašně zvědavý. 1000, skip, 400, 600. No tak 600 necháme, no. Protože to je to nejvíc, co jsme zatím mohli, když tam byla ta tisícovka, ale tak neva. Dobré, takže to máme teda taky za sebou a já bych to teda asi viděl na to, že uděláme teda tu největší bizarnost. Pojďme samozřejmě si vzít formičku na Hoogie Woogieho. A já bych to viděl na to, že bychom tam mohli dát třeba formičku nebo formičku tohoto, že bychom tam měli ty srdíčka. Takže to by bylo velmi dobré. Jakou dáme barvu? Nebo počkej, já vlastně můžu udělat jakoby tu jeho holku, jo, takovou tu růžovou holku. To by možná mohlo být taky co. Zajímavý. Takže zkusíme to, pokud teď teda, ano, je tady růžová. Tak pojďme to nastříkat na růžovo, to bude fajn. Růžová holka je hotová, takže nádhera, já jsem spokojený. No a co dáme za ksichtíka? Takže schválně, pojďme na ten úsměv, ano, a mohli bychom dát i takhle, ježišmarja, ježiši Kriste, tak to je fakt divný. Počkej, dáme tohleto. Toto jako samozřejmě nebude ta holka, jo, jako to už vidíte sami, jo, ale kámo, ten je větší bizár, možná to, ještě ta korunka. No ta korunka se k tomu vůbec teda nehodí. Ten klobouček, jo, ten je fajn, ale tyjo, to je fakt větší bizar. Ale ne, já to fakt jakože dělat nebudu asi, já to udělám jako do normálnosti. Dáme tam samozřejmě tyhle ty oči, dáme tam tohleto, jenom kvůli tomu, že prostě chci udělat právě tu holku. Zase tam teda mám teda ten klobouček, bohužel, já jsem tam teda jako dal, ale tak v tom případě jako už to asi jako je jedno. Takže tam dáme ještě tohle tu vázanku a máme to vyřešený, protože máme holku vyřešenou, máme, jak já nevím, jak má
se jmenuje. Když tak napište mi do komentářů, jak se tahle ta holka od toho Hugi Vugiho vlastně jmenuje. Já fakt jako nevím, nějaká Hugína Vugína? To asi ne, co? Hele, a na zadek jídáme tohleto. Moje, pátam broské. Hele, nádhera, já myslím, že ideál, krásná hračka, skvěle, kolik za to dostaneme peněz, kolik lidí budou schopný nebo ochotný za to dát, 400 je málo, 690 tisíc, zdar, máme to. Krásně jsem získal prachy. Ale za mě jako dobrý, tato hra vypadá velmi zajímavá, je škoda, že tady teda není teda daleko víc těch formiček, ale já myslím, že tady to můžeme asi krásně ukončit, protože pokud se vám videjko líbilo, hoďte samozřejmě like a třeba pokud příště bude nějak jako víc těch forem, ne, že furt neustále jedni a ty samý, tak třeba bych hodil i pokračování, ale tak to spíš asi nehrozí, protože víc těch forem asi tady nebude. Takže pokud se vám videjko líbilo, jak jsem říkal, hoďte like a uvidíme se příště u dalšího videjka. Zatím, čus.